Rovnej, vole, rovnej, rovnej. No, tak já myslel, že to, že už stojí tady, víš, už předtím, jak jsem koukal. No, ty čipy fakt nejdou jen tak čurát. No, to už jsem dělal taky párkrát, jsem si myslel, že to je na malé, ale... Jo, on ho táhne na špagátku, ty pičo, jo, on se převrátil nebo něco. Tak to nasere. To bude mi zahodit. Tak mu to tam brzy, ale tak se ho dostal. Thank you.